Ahoj, jmenuji se Aleš Kouřil, jsem fotograf přírody, převážně zvířátek a připravil jsem pro vás další krátké video. V tomto videu bych vás rád pozval do lokality, která se jmenuje Slepé rameno řeky Moravy a nachází se přibližně 2 km od Kroměříže. Jedná se o malovodní plochu, která je z velké části zarostlá vegetací. Přesto je zde řada míst, na které se dá zaměřit a dá se vytvářet velice příjemná kompozice. Jakmile si připravím techniku, zamaskuju se, zaměřím se na některé místo, kde opravdu čekám, že kompozice dopadne dobře. No a jak to potom dopadá, podívejte se v další části videa. Video bylo opravdu krátké, doufám, že se vám návštěva této lokality líbila a pokud vás má tvorba zajímá, líbí se, můžete ji zhlédnout na Facebooku, Instagramu, mám webové stránky, kde dávám občas i nějaké rady a návody. Můžete také dát odebírat tento kanál, i když teprve videa první vznikají, ale třeba postupem času těch videí bude výrazně více. No a na závěr se podívejte, jak může být fotografování v této lokalitě složité. To by bylo všechno, mějte se hezky, čaute.